Minule se mi zase vyplo rádio uprostřed hry. A když jsem se podíval na nastavení zvuku, tak prostě hudba byla na nule a zvuky byly normálně, jak měly být. Nechápu, co to dělá. Každopádně já pokračuju a jdu ke květináčům dělat červenou misi, protože vypadala jednoduše. To, ale chci na to nějaký normální auto, abych tam dojel. Ještě dneska. Co se zřejmě tady nestane, jo, policajti? Tak tohle... Arachnid. No, to docela se hýbe trošku, no. Ale jo, dá se říct, že to jede, no. Tak už nevím, co se mi stalo. Vím, že se mi to nějak... Počkat. Všechno v pořádku. Mě zdalo, že se mi nějak ohejbá obraz. Tak já musím do té jejich základny šílený. Abych si vzal ten jediný červený telefon, který tam je. A uvidíme, jak to půjde. To by, no, by to mělo jít dobře, podle mě. Když nebudu dělat voloviny, jak to vypadá, jo, já si tady vemu. Jo, už vím, co to bylo za misi, ten na střeši mě tam zastřelil, já jsem myslel, že jsou kamarádi a oni mě střelili dozad přímo ze předu. Ale to už se tentokrát nestane, teď budu obezřetný. A oni skákali ze střechy na střechu, to jsem vůbec nevěděl, že dělají. Já ho ještě přejedu a on mi zabere ten, zamezí mi vzít si ten červený telefon, ne? Neblbněte! Tohle je základna za všechny prachy. Já radši jdu pěší, nebo... To dopadne zlé. To vypadá jako plamenomet. Tak se mi to líbí. Tak musím na... Ale to nebude tak jednoduchý podle mě, protože já tam mám jenom vylíz na střechu. Jsou tam ty nepřátelé a není jich tam moc, takže to bych řekl, že bude v klidu. Počkat. Co bych si na to vzal ty plamenomety? A pak tam mám zničit ty generátory, což bude taky v pohodě. Tak to nemůže být přece celá mise. To bylo moc jednoduchý. Nějaká zrada. Co tady odsaď vymotat? Takový hrad. No. Já jdu na to. Znám, že mám dost plamenometů a nebudu to teďka zjišťovat. To vzal rovně. Tak bych to taky vzal rovně. Tam je něco zrovna tam, ale to ani sbírat nebudu, protože než tam potom s tím dojedu, s tím power-upem, tak už mi dávno zmizí, takže to je úplně zbytečný podle mě sbírat. A jsem tady. A já si tam líst někudy tady nahoře. Tady. Tak teď si tady zkontroluji ten plamenomet. Tady 74, ale to mám docela hodně. No a nahoře, že jo, tam pár lidí chodí. To já nevím, kudy jsem tam vles, ale... Jo, já už vím, to jsem musel jít úplně z jiný ulice, myslím, tady no. Já jsem tam vlastně vůbec, jo, došel. Jsem sbíral ten armor. A teď už musím dát bacha. Jo, se tady může objevit nepřítel. Musím se splíst. Střílení. Zhebni. Dobrý. Musím dát bacha. Střílí parchant. Tak to se musím přezbrojit. To jsem nečekal. Kůle zradu od něj. Dvakrát mě trefil.
Nevím, jestli si mám brát ten armor, radši ne, si nechám jako zálohu. A teďka to musím přeskákávat a mám, musím dát bacha, když přeskočím, takže tam není bezpečno. Ježiš, já jsem spadl dolů. A ještě jsem skočil dolů. Ale naštěstí mě to nepřizabilo, takže dobrý. Tady přizabije ten auto prostě na silnici, obyčejný. Naštěstí jenom mě to trošku zranilo. To mě úplně nevadí. No a teďka já neobejdu asi ten armor, takže si ho asi vemu. Což úplně nechci. A jo, dobrý, obešel jsem ho. A tenhle už se tady změnil v kostru. Zetlel. Tak tady přeskočím a musím dát bacha. I když tam nikdo není, tak někdo přijde třeba. Jo. Trefil mě, ale byl zapálený, až přeskočil ještě na další barák. Tak a tohle bych mohl... Tam nedohodím, ne? To musím být někde vejš ještě. Šipka mi ukazuje jinam, takže já jdu radši asi jinam, nebo to můžu zkusit tam hodit. A to tam zkusím hodit, uvidíme, co to udělá. Natáhnu, hodím a jo, dobrý. Házím takhle hezky obloučkem, teď si mu ten plamenomet. To je nějak prázdno, divně. Na to, že je to červený telefon. Au, tak to bude možná obtížný díky tomu, že tady musím přeskakovat přes nic. No a teďka už si ten armor vemu, teda, když už mám 3. A navíc mě ubila i životnost, to je horší, už si tady nevemu. Ale furt mám nadpoloviční, takže ještě dobrý. Ježiši Mario, jenže ono mě to zabíjí, jak padám z té vejšky. Ono to ani neudělá jako zvuk, že by mě to bolelo. Ale ubere mi to. Někdo ukradl taxík. Takže já ještě tak dvakrát spadnu a můžu si jít někam pro životnost. Takže ono to opravdu, asi bude tohle celá mise, akorát, že bude těžká. Myslím se, že to bude lehko přeskakovat a teď už mi to zase nějak nejde. Se správně namířit. A co nejdál se odrazit. Já se musím pekelně soustředit a pak tam někdo vlítne, rozhodí mě, zabije mě a bude. To by mohlo jít. A tady nikdo není. Tamhle. Ten bude se zabíjet. Doufám, že přijde. No a co když on nepřijde? Tak já si tam budu hodinu měnit zbraně. Když budu mít něco na dálku. Já ono stačí jednou zmáčknout a už mám tuhletu. A tak je to vyřešený teďka. No teď už jsem zase rozhozený. Takhle by to mohlo jít. Teď nahoru a do neznáma. Já spadnu dolů, to je jasný. No co teď? Teď mám tamhle se skákat dolů, jo. Já jsem skočil na blbou zeď. No tamhle ta životnost, aby se mi hodila, jo. Ale to bych to musel zase všechno skákat znova, ne? To není na stejný úrovni. To víš, že? To je kus dole, to nechci. Jsem neměl vůbec skákat. No, nebo počkat? Ono to jinam nejde. Myslím, někdy asi blbě odbočil, nebo? No to je odsaď, že by... Ježíš, já musím zpátky. Já jsem to tam pořádně neprozkoumal. Já jsem myslel, že je jediná cesta, kam se dá jít. No, ale asi je.
No, to je dobrý, no. Takže já nevím, já jsem ztratil směr. Takže já jdu sem, tady si zvemu tohleto. A nevím, budu to muset prozkoumat. To jsem skočil nějak moc brzo. No, tady už nikam nemůžu jinam. Já spadnu sem. Vezmu si tohle. Spadnu dolů. No, teď se tady jdu podívat, jak to tady vlastně vypadá. No, sem nešlo skočit. To asi budu muset úplně z druhé strany. Jasně, nebo ne? Jo. Ne. Z tohohle by tam nešlo přeskočit, to je nižší, ne, ta dráha. Tudy se tam dostanu. No ale jak na ty ostatní generátory? Tady je všude zábradlí, tam prostě neproskočí. Když bych šel, tady se tam nedostanu. Tam se dostanu jenom jednou cestou. No, mi chcete říct, že tam mám nějak skočit autem od někud úplně jinut? To se mi nezdá. Ale jako asi to bude jediná možnost, protože tady, když vlezu sem, jak jsem tam byl, tak jinam se nedostanu. Počkat, tohle to jsem mohl odprásknout odsáď. Jasný, a tamhle to jsem mohl odprásknout. Já jsem to mohl odprásknout, všechno odtamtáť, akorát jsem to neviděl. No tak to je v klidu. Teď už to mám nacvičený, takže tam jenom projdu, odprásknu to a hotovo. A pak mě něco zabije. Ten armor se tady už znova neobjeví. To bych chtěl moc. Takhle, teďka doleva. Teďka dolů a pak dolů házet. Tak, no. Tačilo koukat trošku po okolí. Tak, to zheblo. Radši si vemu zbrání. Kdo ví, kdo tady vyskočí ještě? Teď má být někdo někde zamčený. Co bych to hodil odsaď? Takhle šikmo. Jak jim mělo jít? Abych tam neriskoval pát. Aha, ta půjde. Tak, dobrý. Tak a teďka se někde něco mělo odevřít, jo. Ježíš, já ho mám chránit, aby se mu nic nestalo, no tak to je nejhorší věc, co se může stát. Kor, když ho sám upálím. Doufám, že myslí, jako, že nasedne aspoň do auta, že ho odvezu někam. Tím ho mám chránit. Uvidíme. Abych si ale měl vzít nějaký lepší. Čekám, ale to kozí tam. Ani tam nikdo nebyl. Jo, tady. Sleduj nás. Víme, kde najdeme transport. Vždyť chcípnete. Blbci. Já nevím, jestli je můžu taky zabít. Jsou moc rychlí. Já si tam vemu něco, třeba tu elektriku. Tím nemusím moc mířit, tak snad je to nevošahá. Aha, tady je transport. To
Tady to můžu. Jo, takže transport našli a máme je vést do bezpečí. Jestli po nás nikdo nepůjde, jedete nebo co? Proč budou sledovat? Ježiši! Co to bylo? To mi nikdo neřekl, že tam bude taková armáda. Jo, já měl jako odvíz v obě limuzíny, jo, nebo co? Vždyť oni říkali, že mě budou sledovat. Co to bylo za šílenost? Taková míru milovná mise. No, moc to nechápu teda. Jau, nechte mě. Takže znamená, to nejotravnější je tady vzít si tu misi vůbec, než se dostanu do toho jejich centra. A než zase dostanu ven. Potom ta mise je zajímavá, jenže pak mě tam zabijou. Já bych je odjal, kdybych věděl vůbec co a jak. Takže já tam budu muset buď to rychle projet, to by možná šlo, ale nevím, co mě tam čeká dál. A nebo to tam nějak prostřelit raketometem, ale to je blbost asi. Já to zkusím ještě jednou, a když tak pak si vemu ten další, nebo ten žlutý telefon, ten může být. A tohle jaký vypadalo dobře docela. Telefon už vidím. To, to teď jsem tady byl rychle teda. Když se jde zleva. Plamenomet jako dobrý. A tady furt nemám ten. Tady někde měl být k sebrání, ne? Armor. Přece má každá základná, jako takováhle obří by to tady měla mít. No, zřejmě ne. Já tady nebudu bloudit, protože jsem to tady myslím nikdy neviděl. A jestli jo, tak bych to tady našel za 3 hodiny. No, uvidím, co s tím vymyslím teda. Tady ta první část je v pohodě. A furt chci odjíždět tady, protože já jsem odjel tudy, tak. Jo, no, tak tohle je hezký vstup. Ale tady to ještě není konec. Až teď. Takže plamenometem to krásně oddělám. Na dálku oddělám ty, který tam otravujou na dálku. To asi oni myslí, že to mám projet, no. Protože jinak by mi řekli nejdřív vyčistit cestu a potom jeď. No. Mi neřekli. Tak uvidím, no, že to budu muset projet dvakrát. Zřejmě na cestě bude víc překvapení teda. A já hlavně nevím, kam to vede a kam mám uhnout. Možná bych se tam mohl jenom tak jako kouknout. Počkat, teď kecám a místo, abych byl připravený na... Na obranu. Ty parchanté! A jaká máš to? Já mám jedno. Jeden armor jenom. Úplně nevím, jak to dopadne. Pojď ke mně.
Hehe, ani si neškrt. Tak, flašku. Frknu to tam. Dokonce se ani nebudu přezbrojovat. Takový jsem profík už. Frknu tam další. Teď se trošku bojím, jestli tam na mě někdo nevyběhne. A poslední flaška. Vyběhne. No, skoro mě zabil. Tak, radši si vemu něco normálního. Tohle by mohlo stačit, než umřu, což bude rychle. A ještě si zaskáču, jestli tamhle doskáču do té životnosti. To jsem myslel, že už padám teda. To bylo na poslední chvíli ten skok. Mi uklouzla noha. Nevadí. To důležitý mám. Takže tady je vyděsím. Asi teda vemu plamenomet, no ale ne, počkat, to šahání, kdyby náhodou někdo někde. Jsem ugriloval, ale to je asi tak všechno, co jsem tady udělal. Protože víc toho neudělám. Možná jsem trošku vošahal i je. Ježišmarja, to je ono. Aha, já jsem si toho možná měl všimnout. A já jsem si toho asi nevšiml. No asi, nevšiml jsem si toho, no. Já jsem je sledoval. Ale já je tady zbombím, přece. A bude vymalováno. Molotov. Jo, oni už tam došli. A tyhle nechápou, že já jsem tady. Ura. To udělal pod nohy málem. To trošku odstrčilo, oni nic. Co dělají? Asi nečekali, že na to půjdu takhle. Mám jich dost, můžu se tady trefovat. To snad nevadí, nebo co? Jo, už mu to vadí. Ale tak oni s tím asi nepočítali, že je tady zabiju takhle. Protože vůbec nic nedělají. Ani neutečou. Odlít úplně. Ne, mrtvý. Tak, zhebli. No a teď už by to mělo být v pohodě. Ale ještě odbouchnu teda ty auta, když jsou tam tak hezky seřazený. No, to by asi stačilo radši. No, když vám tam někdo přijde, odbouchne to. A mě to zabije, takže já to radši zničím úplně. Tak, ještě to poslední. No tak pořád je to taková hezká mise, když tam nevlítnu jako blázen. Polda jde po mně. Tamhle se ho ale můžu zbavit. Je to pořád zablokovaný. A já vím, když jsem to teďka pořešil, prosím tě. Polda už radši utek. Jo, bylo by hloupý odejít, když je to zablokovaný. Mě by spíš zajímalo, proč jste za mnou nejeli. Já nemám ani šipku, to musím jet s nima, nebo co? To tady vyčistím všechno a oni tam sedějí jak paka. Proč nejedeš? A teď to není zablokovaný, co kecáš? Je tady vyčištěná cesta v pohodě. Pardon, pane policajt. Co chcete? Víc průjezdný to už být nemůže. No, už je to čistá cesta.
Ježišmarja. Takže už mě můžou sledovat. Aha, oni nebyli schopní to projet. Amatéři. Kudy jedou? Ježišmarja, co dělají? A nebože, kdo to tam řídí? Oni ho někoho zajeli. To přišel u mě. Opatrně s tou limuzínou. To boha. Vydržuj správný odstup, co to je za řidiče. Tady mé prostředkem to bude bezpečný. Ježiš, co tam dělá? Ještě, že nic nejede. Au! No konečně, dobrý. Uf, ale nejvíc starosti mi udělali oni teda. No, takže Krišnové a limuzína je v bezpečí. On už pro mě nemá věci. Co kecá? Nebo má? Jo, má, že musím se lék, že nemá mise. A prachy? Mám 3 miliony, on mi něco dal. Ani mi nenapsal kolik. A dokonce má i červený telefon zase. Počkej, na to si můžu vzít tu jeho limuzínu. No, tak to byla pohodová mise. Že byl červený, jo. Starou uložit. Ty násobiči 11, už mám 3 miliony. Já ani nebudu muset dělat akce s nějakým tankem, ne? Já si potřebuji 5 milionů teda, nakonec. Mise, teda jako levelu. Ježišmarja, kudy to mise jedu. Tak, najdu domov. Našel bych ho líp, kdybych nejezdil v protisměru. A jo. Já věděl, že tady něco chybí. Jak moc velký ticho. Já jsem mohl jet rovně, ale to bych si nemohl skočit. Tedium, už jsem skoro doma. Sakra, jsem zatočil blbě, ale tady to bude taky v pohodě. Co blbnete? Kluci! Mě bijou doma. Oni mě zavřeli, když jsem byl v domečku. Teda ne, myslel, že ke mně se neodvážejí. Takže jdu zase pro květináče. Asi zase na červený. Tohle to nejtělí, to ani neujedu. No jo, jsem dobrý. Tohle je ta slepá cesta obvykle. Dobré, pro jistotu. Co to, krišňáci, teda zajbacu? No, zajbacu jde po mně. Ještě si to nerozmysleli. Ani nebudu zastavovat, policajti. Tak zase nabourám ve vzduchu. A sakra, to není dobrý. Já jsem vystoupil do vzduchu, já jsem to tam zapích. Já jsem byl nad zemí a vystoupil jsem. Já jsem to zapích do mostu a vystoupil jsem do vzduchu. Já jsem to pohnul moc brzo. To ještě po mně jdou. To jim nestačilo, že jsem musel vystupovat do vzduchu. To, oni se neodvážejí tady dovnitř. Protože ho životě nevytočili. Tak, další červený telefon. Tam asi ještě zajedu. Aha, samozřejmě. Tak tady sem se musí zajíždět zleva. Jako zleva doprava. Protože jak tam jedu jinudy, tak to je peklo. Doplníme plamenomet. Doufám, že tady... Jo, tady nebyl armor. Tak. Power station. A je to tady. Mám skvělou příležitost pro tebe. Setkej se s mým loajálním Krišnou. A ten ti řekne víc.
Takže já půjdu proti Zajbacu do té jejich továrny, elektrárny, kterou odpálím zřejmě. Takže nějaký mamlas. Oni si to nemůžou domluvit, aby mi to řekli rovnou a já musím někam jezdit pro zadání ještě. No a mě minule mi neřekl, kolik mi dal peněz. No, už zase nemám 3 miliony, jsem byl bohatý, už zase nejsem, když jsem si to uložil. Mezi těmi baráčkama kličkovat. A, tady to bylo. Kovský Power Station, aha. Já jsem myslel, že půjdeme k Zajbacu. Nějaký starý kola reaktoru a zasmraďávají celé město. Musí to být zničeno. Navštívíme je. Já tady mám málo míst k sezení, musíme si vzít něco jiného. Třeba tohle. Sice vůbec nejede, ale třeba to má víc. Nejdem se tam. Nejdem. A tohle zrovna asi jede. Sice to nemá tu šipku vepředu, ale má tam taky něco. No jo, to jede jako bláce. A rusáci mě nemají rádi, to je blbý. Tam se mi úplně nechce, já nemám ani armor. To asi neskončí dobře tohleto. Skoro to jede hodně dobře tohle. To je nějaká cestička. Tady mě přejde vlak. Tudy ne. Tady se nedá vjet, to vím. Tak to bude někde tamhle ze zhora, jasně, už to vidím. Asi jsem blbě... Se tady projíždím, jako by nic polda. Trošku jsem do něj drcnul. Au. Tak, to jsem si jenom potřeboval takhle jako prohlídnout a vím, že tady ze zhora teďka. Se tam nedostanu. Jdem sem tudy. A vlítnu tam sem. Tak. Vyřešte to, já nemám armor. Co kdybych šel tady vrchem, to bude bezpečnější. Vy si tam blbněte. Aha, ono to nikam nevede. Ježiši, oni se mnou sem přijdou s tím blbcem a nechají ho do mě střílet. Jsou normální. Tohle to si vemu. Double damage. Kam šli ty paka? Jděte napřed, tamhle někdo je. Zapte ho. Já mu střílím dozad tomu našemu. Pane bože. To mám zabít. Jsi k němu nahoru. Už mi zbyly jenom dva. Ať radši jdou pryč. Oni tam stojí, nechají si střílet dozad. A já pak nestřílím do toho nepřítele. A ten nepřítel střílí do mě klidně. Taková oklika. Abych je tady oddělal klidně ze spoda. Nějakým tím molotovem, že jo, bych to tam naházel nahoru. Mě tady vyhrožujou. No ty tady akorát překážejí. Jak to? Já jsem se díval, kolik mám životnosti a ten blbec, kdyby byl nahoře, nemohl střílet dolů přece. Nebo kde byl vůbec. Já je sebou brát nebudu, ty idioty. Úplně naprcou, jenom mě tam blokujou. Taková jednoduchá mise. A kvůli ním jsem zhebnu. No, Polda jde po mně. Hele, to je to auto zrovna. Tak se ulebu rovnou teď. Asi tohle ta blbá cesta. Rozhodně sebou nechci, to je jedna věc. A druhá věc je, že potřebuji armor, ale to bude horší, protože nevím, kde ho vzít, někde nějak při cestě. Já
bych se trošku mírnit, protože jestli po mně půjdou dva poldové, tak to budu muset přebarvit. Což asi se brzo stane teda. Já nechci zastavovat, jo, ale je furt brzdit kvůli nějakým poldům. Musím to vzít z té levé strany, jak jsem říkal. Kde je ten vchod, sakra? Tady. Aha. To je paráda. Akorát mají teda jednu nevýhodu, a to je to, že tady nemají ty armory, anebo nevím kde. Abych se mohl stavit tam doprava nahoru, tam ten armor je. Asi to udělám. Když tady na to budu sám. Takže to jsem... To bude jednodušší nejdřív se odsaď dostat. Pak se dostat tam teprve pro ten armor. Pak pokračovat na misi. Hele, armor! No jo, dobře, takže teď už jsem to objevil. Hned za telefonem doleva. Aspoň si tady naberu další plamenomet. A tam to totiž vypadalo, že by to šlo udělat takticky. A normálně je odpálit ze zdola těma molotovama. Jestli se tam neobjevujou nekonečně nepřátelé, vypadalo, že jich tam nějak málo, že by nemuseli, tak by to takhle šlo udělat, úplně v klidu. A nemusím tam za nima vůbec běhat. A trošku se bojím, že jich tam bude nekonečno. Nebo tam budou namíchaný. Už tam objevil nový armor. Tady základně se asi objevuje normálně, ale když to je někde v misi, tak tam už asi ne. Ten zase někde minul ten výjezd, to je strašná základna tohleto. Ještě se tady všude motají tyhle ty paka. Jo, já jsem to neminul, já jsem to jenom neviděl. Není vůbec vidět, že je tohleto výjezd. No, tak jdeme na to. Ještě jsem v tom areálu, teď jsem venku konečně. No jo. A nebude tady na hovaruvárna, bude. Jsem tady. Tak, pěkná zlatá barva. Trošku jsem to přejel. Kdybych je zajel, tak asi se jim to nebude líbit a failne mi to, jo, takže já musím... Počkat, nevím, všichni nalezli. No, uvidíme, co se stane. Ale já je když tak popravím sám. Třeba je to ani nezabí, když jim střílím dozad. No, kvůli tomu já potom nemůžu střílet. Tak. To jdu blbě. Vemu si double damage, úplně zbytečně. No a tamhle oni číhají. Tady číhá. Co když já si vemu teďka ten molotov a hodím mu to na kebuli? Trošku ho to vyděsilo. Ale asi ho to netrefuje. Ale tamhle toho to trefuje. Tenhle je tam nějaký zazděnej asi. Tak dobře, tak když to nebude zabít tohohle, tak tamhle toho ale určitě jo. No, trošku ho tam děsím.
A je tuhej. Oni ho sejmuli. Kam střílíte tady jako? Fantastický. Teď hoď bombu, kde ten mrtvej voják stál. Já jsem zabil jednoho náhodného úplně. A chtěl jsem zabít další. No to, no jo, no je to chráněný, to nemá, ono to má střechu tohle totiž. Já zapálím vlastního člověka a jde po mě polda. Je to možný. Čeká, tam půjdu radši takhle pozadu. Oni je vylákají zase na mě, že jo. Jděte tam je zabít. Tam nejdu, jděte tam. No. Tak se mi to líbí, ještě další. Kupředu. Hele, oni něco dělají. Opatrně. Dobrý. Tam mám nechat bombu. Jak? Leave bomb. Tamhle kouří ten, co mě minule zabil. Tam mám lívnou bombu. Já žádnou bombu nemám. Zapte nejdřív tohle. On mě všechny pozabíjel a chce pozabíjet i mě. Au. Co to je za magora? A brečet můžeme později, že za tyhle mrtví. Ale teď to musíme dokončit. Dobrý, no, ale to je nějaký magor, který střílí skrz zdi. Počkat. Aha, já můžu taky. No tak počkat. Počkat, počkat, tak ty budeš machrovat, jo. Já můžu taky. A líp. A je to. Tyhle blbí rusácky nebyly žádná výzva pro tebe. Správně. Počkat, proč to tam furt ukazuje? Já tam mám všude nastražit bomby, jo. Doufám, že mi to nebouchne pod zadkem. Utíkej, utíkám. Jo, ještě dvě bomby, aha. To mám tudy někam jít, nebo... Nebo druhou stranou. Já jsem to podminoval. Tady nic. Asi ještě z druhé strany, tam jsou taky ty dva reaktory. Jasný. Ale já si tady zahážu trošku ještě flaškama. Tak. Tam dál asi nedohodím. To už bych chtěl moc. Můžu to zkusit, ale... Ale jo. Musím to ale víc natáhnout. Až on tam přibližně půjde, tak to hodím. Ne, hezky. Tak to byl opravdu rozený Superman tohleto. Z toho rozplác. No a teďka, ale bohužel oni velmi všechny pokuchal. Tady ještě bude nějaký takovej. Tamhle někdo chodí. Já radši všechny oddělám na dálku. By mělo jít. Snad. Ja, trošku to přičmoudlo. Sakra. No, stačí to dobře načasovat, a je to. Tady máme nějaký bonusy.
Fast reload. Rychlý střílení. Sice je to nabíjení, ale ono to rychle střílí. Tam někdo chodí. Ale je tam blbě vidět, sakra. Máme ťapé. Co s nimi vyvedu? Tam střelil raketu. Doufám, že se neodprásknu. Teďka vůbec nevidím, kde chodí tamhle. Dobrý. Nechám si plamenomet. Do šahání nechci, protože to je nablízko. Tamhle ten bude určitě zlej zase. Si zapaluje cigáro. Já mu podpálím trošku větším ohýnkem. Ježišmarja. Aha, ono tady není průchozí úplně. To nebylo dobrý. Jsem si to málem střelil do ksichtu. Krále, tady to průchozí bylo. Aha, proto. Další Superman. To je sranda. No a teďka se musím dát další bomby. Ježíš, tamhle je další, ale tomu hodím na hlavu flašku. Si blík mířit. A trošku ho to ožehlo. Tohle mu nic neudělalo. Zase ho to trošku ožehlo, ale ono ho to párkrát ožehne a to by ho to mělo dostat, jestli je to dost blízko něj. Tak, ale už. Už stačilo. No, konečně. No, jenže kudy se tam dostanu? Sakra, další problém. Někam vylíz nahoru, doufám, že nechcete, abych to tady přeskakoval, tyhle ty bedny. To se mi úplně nezdá, že bych měl jít nějak úplně okolo jinudy. No, že by tam na začátku to šlo. Asi jo? Tak musím, no. Není tady pod tím nějaký bonus. Snad mě to nerozemele. Že bych tam na začátku měl jít doprava. Takovýhle mise se mi líbí, když tam není nekonečno nepřátel a jdou takhle takticky oddělat. To je v pohodě, ale když tam mě všichni naběhnou, tak tady s tím ovládáním já nemůžu pořádně dělat, pořádně tady manévrovat. Budu muset asi rychle zdrhat. Všechny tam jsou nastražený. Teď jdi někam vysoko. A dívej se. Já počkám, ono mi to ukazuje, kam mám jít. To bude tamto, tam jak jsem už byl, ty schody. Tady. Abych se... Tam jo. Ono mě to asi vyveze nahoru. Abych se pokochal, jak to vybouchne. No, tak to má být. A ne, že to bouchne někde za obrazem, kde vůbec nic nevidím. Jo, ono je to nahoře. Já myslel, že to ukazuje dolů. Tak. Tady se budu kochat. Sakra. Trošku mě to připálilo nohy. Ale že by to tady smetlo z povrchu zemského, to teda ne. 80 litrů jsem dostal. Haha. Násobič krát 12. A jako výbuchy pěkný. Ale... Čekal jsem tady kráter teda. Bohužel... se neobjevil. Se mi líbilo třeba i v GTAčku trojce, když se tam odbouchla ta rybárna, nebo co to bylo, tak to prostě ten barák zničilo a byla tam ruina z toho.
tady taky párkrát ten barák vybouch a už tady nebyl a tohle tady zůstalo, no, škoda. Takže já si to jedu savenout. To byla celkem pohodová mise. Na sobičkrát 12, to je šílený. No, já jsem si nevšiml. Jsem se ani nemohl všimnout, jestli mají ještě červený. Asi nebudou už mít červený, když jsem udělal dva červený. Ježmarja, kam jsem to zase zajel. Zase do tohohle vězení, tady už jsem byl. Proč po mně šel? Teď jsem nic nevyvedl. Zase jedu do nějakého schynilého... Ne, se nechci. To je cesta slepejch uliček teďka. Terium, to už jsem skoro doma. Aha, takže potřebuji sem. To tady vypadá. Baráky. Já jsem se ztratil nějak. Trošku. Moment, jsem nějak tady zamutaný. Musím se rozmotat. Úplně doleva. To jsem už úplně vlevo, nebo? Jsem myslel, že... Jo, tady by to mělo být v pohodě. Teďka tady ten hnusný, nebo normální barák. Teď bude hnusný barák. A teď tady mezi tím a nahoru. Tak, uloženo. No já teďka zase zajedu ke květináčům, abych zjistil, jak je to tam s těma telefonama. Jestli nemají pro mě náhodou další červený, a to už bych se divil, kdyby měli třetí. Dnes to nevinný člověk. Kvůli Poldovi. Ježiši, zase jsem to pověsil do nebe a skočil, vystoupil do vzduchu. Se z toho začíná... Je, Polda. Stávat tradice. Já nevím, jestli tohle auto úplně chci. Tady to. Já jsem si nějak oblíbil tohleto. Shark. No, červený už není. Takže žlutej. Ale naštěstí žlutý je jinde, jo, že to nemusím zase do toho šíleného bludiště, co tam mají. Ne, prosím tě, vystupte, sklapněte a já si jedu. Vlastně, já do něj tlačím a on brzdí. Dokonce dva telefony, jo. Už zase nějaká konverze. Krišna a Zajbacu, Ježíše Maria. Musím je zachránit. Zajbacu někoho zajmul. A něco s drogama. Jo, aha. Drogy, které způsobí konverzi k Zajbacu. No to by byl problém, no. Zajbacu zrovna, už se mnou kamarádi nejsou, ale on nikdo, no, takže... Zajbacu je vlastně ten lepší způsob. Než Rusáci, ty mě úplně nenávidějí. A zase, a furt budu zatáčet tady do té silnice, která je nad tím. Kudy to jedu? Dneska ta cesta se nedaří. Zatáčím do silnic, které jsou nade mnou, do slepejch uliček, ale za to mise se podařila hned, na rozdíl od minule. Jsem hrál asi hodinu a půl a nic. Nebudu se lakovat. Jde po mně jeden chudák.
Musím do její základny, to se mi teda moc nechce. Ale tentokrát tady nejede mlíkař. Já jsem dolů. Ježišmarja! Já jsem tam vlítnul nějak úplně, ale tam byly tanky. To se mi líbí. Já myslel, že je bezpečno. A rozhodně jsem nečekal tank teda. Mi nikdo neřek. Tak já hraju červený mise, pohodičkový. Pak si vemu žlutou a tanky. Tak to je nějak divně označený tohleto teda. Kdo ví, jestli to má... No, údajně to má být podle obtížnosti, ale teda... Já nevím teda. Poudané... Jsem zajel dva svý kvůli tomu. No, taky někde poudové, tady vždycky oblejzají kolem. Já nemám armor. To je ten problém, ale tady někde bude, že jo? Tady zrovna ne. A to chrání ty drogy tím tankama, jo? To je nějaký divný. No to je zase tady ta základna, ze který se nedá vylíst jinudy než tady hlavním vchodem. To není moc bezpečný teda. Když to tady obklíčejí policajti. Pak může člověk utíct jenom jedním východem. Tak teď musím opatrně tam zajet a ne jako blázen. To teda nevím jak, ale ještě jsem to nevymyslel. No, to jak dopadne, bohužel tuším jak. Skočím. Polda nikde. On to zadu. No tenhle ten tank skrát. Kdy mi ho odemknou? Teď už musím dát bacha. Tady už se bojím. Bojím se. Polda, teda ten. Zajbacu. Střílí dozad, když se tady připravuju na tanky. No. Jsou normální? No, kdybych si to u nich trošku vyžehlil... To bych musel zabít pár květináčů. Pak bych si to vyžehlil u těch zajbaců. To bych to sem měl, no, než jsem sem dojel, sakra. Takže mě tady všude budou otravovat. To není dobrý, já se to ještě musím vrátit. A jenže co pak udělám, to stejně nevím co. A tak ještě si odskočí. Ale ne, zase mě někdo strčil nohu pod kolo. Jenom žlutý trička, sakra, měly by být nějak pruhovaný, abych je jasně poznal. Tohle, tady. No, takže já lezu. Ježíš, on je zatím. Člověk si tady nemůže ani zavraždit. Aha, jsou i předtím, dobře. Málo. Ještě. Furt málo. Je to doufám pro ty. Pro zajbacu dobře. Doufám, že jo. Ještě tady jako kuchnu. Jo, dobrý. Teď už je to dobrý. Teď už můžu jít. Policajti na to nic. Má jediný štěstí. Zloděj jde po mně. No, ujedu. Tak, no a
Teďka po mně nepůjde akorát zajbacu, ale ty tanky teda. Tam bych se bál i s tankem. Co budu dělat? Furt ještě nevymyslel. Potřeba nějaký auto na dálkový ovládání nebo cokoliv, ale já nic nemám, já mám holý ruce. Já to musím otočit, kdy potkat mlíkaře, ale to bude asi tak všechno, co udělám, no. Mlíkař. On dal výpověď, nebo co? On skončil, už tady nejezdí. Byla jediná jistota. No. Co teď? Tak. Budu muset na něj jít pěšky. Máme raketomet. Ale nepotřebuji. Takhle proběhnu. A on je blbej. A já na něj hodím molotovi. Tím ho snad udolám. Kdybych měl úkroky, tak bych mohl i střílet raketometem, ale jinak, než se tam zaměřím... ...si to hodil do ksichtu. A nic se mi nestalo. Aha, tak to nepůjde. Já to nepřehodím, jo, tady tu kostku. Přehodím. Házím to do něj. Házím. Tak molotovem jde zničit tam, jo, když mu... ...i v reálu. A jde po mně Polda, já tady zničím nepřátelský tank a jde po mně Polda. To je odměna. Když mu hodím molotov do té nádrže vzadu, do paliva, tak ho tím zničím. No, ale teďka... Teďka to bude horší. Tamhle je další. Musím zpátky. Musím takhle. Jsem tady na ráně. Žiju. Polda po mně nejde, dobrý. Že by mi pomohl to, ne? To mě akorát přijde zabásnout, že tady já žiju lahve, ne? Že tamhle čumí. To zkusím, ale jestli po mně půjde. Já jsem to ještě nehodil, jenom jsem začal natahovat. To je parcha, to je takový idiot. On vidí, že natahuju tu láhev, že chci hodit. A už jde po mně. Ještě jsem nic neprovedl. Třeba se jenom takhle jako protahuju s tou láhví. No, nespravedlnost. No tak možná bych zničil ještě ten druhý. A podle mě vůbec nevím, jak se to má udělat. Správně teda, že by se tam takhle měl zabíjet lávem, a to nevím. Je zajímavá mise. Kdyby tam neotravoval ten Polda. Tohle už známe, tady vystupuju pravidelně do vzduchu. Au, to bolelo. Ale neubilo mi srdíčko. To se nebovalo. Ježišmarja. Tady máme bombu, volej, přelakování, miny, střílení z auta. Nic, co by mi pomohlo s tankem. Si vemu. Tady mám ještě druhý telefon a tenhle je zajímavý. Ten chci ještě pořešit. Co se stane, když se do toho nebude motat Polda? No, že by mi řekli. Musím je zachránit, ale tam vůbec žádný boj s tankama nikdo nevaroval. Co tady přebarvím radši? Sice stejně nazbírám další poldy, než tam dojedu, ale aspoň budu mít jinou barvu. No. Klasika.
No jenže mě nenávidí ten, sakra, já musím zabít ještě nějaký květináče. Bojovat ještě se zajbacu, to by nešlo. Já jsem měl sejmout, dokud jsem byl u nich v základně, teď je tady budu hledat zase složitě. Ale schytal to nakonec. Sice chcípli další tři cizí lidi, ale nakonec to vyšlo. Ještě jednu čárku. Polda. Já ho vidím. Tvou lesklou plešku už poznám na dálku. Dobrý. Ale ten nemá šipku na čumáku, ten pojede rychle. Takže teďka můžu. Už konečně na misi. Jsi to mohl teďka uložit? No to mohl. Teď už jí mám sebranou. Mohl bych si to uložit, když je ten respekt, jak potřebuju. Já bych chtěl potkat mlíkaře, to je... To mi přinášel vždycky štěstí tady, když byl. No to prostě ne. Už dal výpověď. Počkat, kam to jedu. Jsem se zamyslel a jedu úplně do zajbacu základny, jako obvykle. Poldové. Pane bože. No, naštěstí. Jenže tam mám to auto v cestě, oni neodjedou nikdy. A jo, nemám v cestě. On mi krade prachy. Před poldama mi je ukrát. A ještě si přeskočili jejich auto, oni čumějí. A nic. No, a co tady mám dělat? Zlab komplex je... silně chráněný, no, to vidíte, no. Ještě po mně půjdou poldové, no. Jau! Žiju! A poldové se na to dívaj, jak mě tam vražděj. A nic. Žerou koblihy a nic. Použij moje speciální obrněný auto, aby ses tam dostal. To mi řeknete, když mě odstřelili na Mars. Dyť. A kde ho mám zjít? Dyť jsem žádnou šipku tam neměl k žádnému autu, ne? Ježíši Maria. Tak já už jsem vymyslel taktiku, že tam vyvraždím ručně. A najednou zase něco novýho. Proč ty poldové jsou všude? Kdyby šli vyvraždit, to by bylo lepší. Kdyby tam byl nějaký omezený počet poldů. A já jsem mohl všechny zničit, srovnat se zemí policejní stanici a oni by tam potom už nejezdili. Takhle by to mělo být udělané. Já si musím si tady tu popelnici. To je jediná daleko. A nesmím zapomenout povraždit trošku těch květináčů základně, až budu mít misi sebranou. Já jsem si jako nevšiml, že mi to ukazuje na nějaký obrněný auto, jo. Co mi nezdá. Přece vždycky vidím všechno. Nejede. Popelnice, poldové samozřejmě, jako vždy. Minule teda ne. Vždyť jsem měl úplně mimo. Nějaký idiot skočil pod nějaký úplně cizí auto určitě. A zase za to můžu já. No, ještě si chci vzít tady ten armor. Ještě chci tady povraždit. Ale ne, plamenometem, to je škoda. Povraždím já radši tady na druhé straně. No, tak nepovraždím. Jo, tudy se dá taky vylíst, no. A akorát, že už se tam nedá vlíst. Musím povraždit tady, jo. Ještě jednu čárku respektu.
A no, dobrý. To už by stačilo. Asi tady vyskočím. Seberu si první auto, pane bože, to ne. Druhý radši, který pojede. No, teďka tam dojedu. On mi řekne, že je to tam silně chráněný. Že mám použít nějaký auto a asi se změní šipka, nebo nevím. Třeba ukazuje stejným směrem, ale jinam. Bude se ta zatáčka dolů, že jo, samozřejmě teď už se nenachytám. Musím hledat asi na druhou stranu. Už přestávám zatáčet do těch slepých chodeb. Nebo ulic, no. Ještě by mohl začít jezdit mlíkař a budu spokojený. Když jsem tam teda nesnášel vždycky. Tam akorát blokoval. Zastav, vylez. Proběhněte se hezky. Tak, jsem tady. A tam musím vlíst, aby oni zjistili. Dobrý. Ježiši mare, oni trefí tam. Tu takový idiot. Ale počkat. Já jsem sice umřel, ale ono mi to nefejlo. Aha. Jsem to jako zapínal znova zbytečně, po každý. No jo, vždycky mi to přece failo, když jsem umřel. Oni mě narodějí tady, tady v tom největším komplexu, kde nikdy, hele, zloděj. Se odsaď nedostanu, to je za trest. Tomu říkají nemocnice, jo, tomuhle. Aha, už jsem venku. To nechci, ježišmarja, dejte mi normální auto, prosím vás. Potřebuji se nutně podívat, jak vypadá. Obrněný. Zloděj. Mám 15 nábojů, to radši. Jenže ono mi to sebere všechny. Ale já na to kašlu, přece to nebudu jezdit furt dokola tady. Aspoň se podívám, kam vede ta šipka, kdyby... A oni mě stejně ještě zabijou, takže uvidíme. Já tam musím zajet do toho pekla. Asi ne, podle mě to bude zatím. Za peklem. Mohl vědět dřív, než mě tam poslal. Jo, takže... To jsou popeláři. Oni mi to čorli, to auto. Nej. 3 miliony. 383. No moc mi toho nedali, ale počkej, oni to přeměnějí. Oni to pošlou a tady něco vyjede, že jo? Co tady vyjede? Zbraně? A hodně zbraní? 3? Možná z každého auta vyjede něco jiného. No nic, uvidíme. Takže mám obrněný popeláře. Tak, mám řídit s vírou. Že mě to ochrání, no, to jsem zvědavý teda. Tam budu věřit a dopadnu, skončím na hřbitově. Náhrobek, zde leží ten, který věřil popelářům. Doufám, že ne teda. Otázka je jako, jestli mě to ochrání, že to projedu, anebo jestli si do mě můžou střílet do nekonečna a nic se mi nestane. Abych moc nevěřil. Tam to zase, jsem to zajel. Já jsem byl línej zatáčet, teď jsem vzal nějakého gangstra. No, tak teď už je to jedno. Se budu projíždět mezi tankama. Na schodě nikdo netrefí, ale tam je život. To chci. Jak to, že tady nebyl minule, když jsem tady byl? Jsem tady chodil. Sakra. Ježíš, mě to spadlo. To
je všechno proti mně. To snad není pravda. Když už opravdu nevědí, jak mě zabít v nesmrtelném autě, tak mi schodí hru. To se mi snad zdá. Mě snad nepůjde rádio, ne, nebo něco s tím zvukem zase bude. A tím to vypadá dobře. Jestli jde rádio, schválně v autě, vyzkouším hned. Dejte mi nějaký auto. Poldové, klasika. No, ještě mi zaparkují na hlavě. Štěstí, že se nechci mstít. Dejte mi něco. No. A rádio jde? Vy prostě mi jenom vypli misi, no. Tak znova. Teď prostě ta hra dělá všechno možné, co jde, i to, co nejde. Abych to prostě nedal, takovou lehkou misi. Tak, protože po mně nejdou poldové, jsem pak nesvůj. Tak. Brnění. Pár vraždiček. Neutíkej. Tady nikdo není, koho bych mohl zabít. V obyčejní lidi se tady procházejí nad mrtvolama. Aby tady byl nějaký gangster ostrej. No konečně tady. No tady ty dva budou stačit už. Jo. A pak si změním zbraň. Ne, že bych to potřeboval. Tak, 99 nábojů. Jdu na to. Ježišmarja, tohle mi ještě scházelo. Tady na mě čeká nějaký hezký auto. Proč tady čeká? Tam bylo prostě auto na silnici, nenastartovaný. Jen tak? Bez řidiče. Tak teď zjistím, že jsou tam tanky. Pak si půjdu vzít obrněný auto. Popeláře. Pak konečně snad uvidím, co se tam děje. Jestli ta hra zase něco nevymyslí. Doufám, že to spadlo náhodně a nebude to padat vždycky. Musím se vzít jinou misi, to se mi nechce zrovna. Jsem si říkal, že to je něco divného od té doby, co ten mlíkař tady nejezdí. Rychle pryč, rychle pryč, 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 pryč. Ještě, že mě zachránili ty lidi. No. Pryč. No, jasně, všichni po mně. Že tam tankama odstřelujou lidi, to jim je jedno. Já se potřebuji přelakovat. Do té lakovny, co byla blízko, jsem to bohužel nějak nestihl a pak jsem se ztratil. Tady to není. Já jsem se to trošku splet. Jsem v nějaký jiný ulici. Tak ještě si uvědu blok a teď to tady bude. No a teď. Už mě nic nemůže zastavit snad. Takže jedu pro popeláře.
Točím doleva. Ale ne do zdi. Do zdi nabourám až pak. Pane bože. Nějaký skokánek, to si skočím. Uj. Hehe, to bylo veška. Musím jít zase tudy, že jo? Moment. Kde jsou ty populáři? Prčič, já jsem se dostal tam, kde, odkud jsem vyjel. Takhle po mně půjdou další. Jděte do háje všichni, jste vlezete. Jsou ještě ty časy, kdy lidi chodili venku. Strašný. Tady je vidět, jak to bylo hrozný. Ty tady mlátí hlavou o kapotu. Jo. Takhle to vypadalo přesně. Ještě, že dneska všichni koukají do mobilu. To se... Já jsem někde úplně v háji. Tady jsem chodil pěšky, přece to nikam nevedlo. Nechci ven, pusťte mě ven. Já už ty popeláře nikdy nenajdu. Ale poudové mě radši ztratili. Když už jsem se ztratil já, tak mě ztratili i oni. Jste slepý zase, ježišmarja. Popeláři moji, kde jste? Neudržíme ji na čtyřproudový silnici. Ne, po silnici pojedeš, žádný parčíky. Vždyť jsem je našel předtím úplně normálně. Nepojedu tam. Jsem byl stokrát. Zřejmě tam pojedu ještě po 101, protože to tam ukazuje ta šipka. Tady k mlíkaři to ukazuje. Někam jinam pak. Jak to, že to ukazuje k ním, sakra? Já potřebuji přece... Popeláře. Oni to nějak nezaregistrovali nebo co? Tady zhebnu, oni střílej až sem. Tady nemůžu stát. Jak to? Já jsem v háji. Mě to neukazuje na ty popeláře. To ukazuje někam furt sem. Nebo mě musí zabít. Proto mi to nefejlo. Oni mě musí zabít, abych já dostal popeláře. Aha. To se mi nelíbí. To ne, teda já se budu bránit. A teďka, když už jsem je aktivoval, tak se moc bránit nebudu. To tam asi nedojdu na to moje místo. Takhle se rozeběh. Kolik tady pokličkoval. Tak a udělal to úplně jinak. To by čuměli. By ani nevěděli, co má dělat ta hra. To bych se nedivil, že spadne. Nevím, jestli ho trefuju. Jo, trefuju. Jenom tři molotovy a je po něm, jo. Sejmu si tank. A neřekne mi teďka, že jsem tak dobrý, že jsem sejmul tank. Takže mi dá toho popeláře, ne? On ještě jde po mně pouda. Taky jde po mně pouda, já si ho nevšimnu, on mě zabásne, že jo. Tak zachraňuju lidstvo.
nedohodím, ale bohužel. Musím jít tudy. Ty fialový člověk. Zkusím tam hodit teďka. No, bude to. Jeden. Druhý. Třetí. Asi to házím někam mimo. Možná čtyři, ale. Ale to neznamená. Co znamená? Hele, další tank byl zničen. Krišna se směje. Jsou rádi. Ale to neznamená, že je, že je to všechno. Já se bojím. Furt. Je tady sice ticho. No, už je to tady zase. Ten už jen tak nesejmu. Sakra. Bude chtít přesný míření raketometem. Ale snad to taky půjde. Jestli půjdou prostřelit ty dveře. Au, trošku jsem se opálil. Nevím. Takhle na dálku. Asi moc mimo. To asi nezabijím. Sakra. No tak když tak umřu, že jo, a přijedu popelářema. Já tam nevidím. Ještě nějaký krok. Ještě by to šlo. Trošku natočil. Jo, teď je to dobrý. Teď jsem slyšel, že ho trefuju. Obrana je zničená. Pomož Krišně utíct. Ale já jsem to tady sejmul i bez popelářů. To jste vy, to nejste. Vy jste zajbaců. Teď mě tady zabiju tanky a zabiju mě tady pistolkáři, ne? Hele, armor. Se hodí. Kámoši, si tady kouříte, já vás zachraňuju. Ježíši Maria, oni si vymýšlejí, že chtějí jet autobusem. Jsou normální. Tady vedu svatou válku, vyhraju jí. Oni si řeknou, jenom když přijedeš autobusem, tak půjdem. Ty cesty tady nahoru určitě vede k něčemu dobrýmu. To bych si taky mohl vzít. Tak vás ale musím taky trošku přismažit, jo? Protože... mě tady nemají rádi krišňáci, já tady nebudu jezdit autobusem v cizím území. Jestli mě teďka zabásne nějaký Polda, který vůbec neví, že jsem tady vyhrál třetí světovou. No, samozřejmě první, kdo pojede, je Polda. Ježiši, budu utíkat radši. Jau. Ty budu, já měl poslední srdíčko. Ale já jsem měl armor, jo. Uf. Dejte mi autobus. No, jsem doma.
se nás tady trošku povraždit, jinak mě... No, už autobus byl, ale já si tady musím najít nějakého gangstra na zabití. Tady. Možná bych mohl zajet ještě dovnitř. Si tam trefím tady. Trošku si tady, se tady doléčit. Já bych potřeboval spíš životnost. A když tam je armor, tak tady bude životnost, ne? Tak tady ne. Tak, zajbacu jsou na mě hodný. Musí být někde blízko ta životnost, nemůže být takhle 10 km daleko. Když ten armor, stejně jako armor, ve stejné vzdálenosti to podle mě bude. Nebo taky vůbec, no. Já umřu. Přijde Polda a jednu mi natáhne po mně. Takhle to přece nemůže skončit. Ježíš, on je to hned vedle. Tak dobrý, takže už jsem naživu, jo, ještě ten armor si teda vemu, i když mi chybí jedna jenom. Když se to tady tak válí. No. Teď mě akorát nenávidí rusáci, to je v pohodě. Čekat, tudy mám vylejzat. Já vylezu radši tudy, nevím, proč jdu pěšky. Protože rovnou skočím do autobusu, který tam hned pojede, takže je to jasný. Objednávám autobus. Paráda. Ježíš, Poldové. A tak jsou tady vždycky všude, takže... Já si kradu vlastní autobus, tak co se do toho motáte vůbec? Když po mně jdou tankové, tak je jim to jedno, že jo? A když si ukradnu vlastní autobus, tak se můžu přeskočit. Doufám, že tam už by mě nemělo nic překvapit. Protože zajbacu jsou hodný a tanky jsou mrtví. Takže podle mě pohodička. To bylo. Rozjetý člověk a zároveň nějaký zvuk v rádiu asi. Dělal takovou zvláštní kombinaci. To si tady ani nevytočíme, tady nic nevidím. Teď omylem přejedu tady ty paka. A můžeme je domů. Tak, ani to nespadlo, teď už, počkat. Teď už se nemůže nic stát. A když tohle to řeknu, tak je konec. Nemám je sem, ne. Tam je to bludiště, že všichni zdrhají. Kdyby zdrhali aspoň mimo moji cestu. Tak, a jedeme domů, hurá. A nestačí, že je osvobodím, ještě si musí jezdit autobusem. A mohli, počkat, co tam zahnout. Mohli to trochu nadupat ten autobus, ne? Co to je za gangstry tohleto? A je to tady! 60 tisíc! Tak. Za tvoji těžkou práci jsme ti dali 60 litrů. Hari, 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 ha. Hare Krishna. Tak, chce, abych zůstal. A jenže to ještě neví. Jo, má ještě žlutý telefon. Tak jdeme. Jdeme na další... No počkat, asi to chci uložit. Takže nejdřív si skočím to uložit. A pak si skočím pro žlutý telefon.
A pak už budu mít ale, až ho dokončím, určitě 5 milionů. Budu mít vyhráno. Si myslím. No, uvidíme. Já jsem myslel, že tady naberu velký násobič a potom to... To násobič asi funguje, ale to nemůže fungovat na ty odměny, ne. To bych měl úplně miliardy už. Když já udělám 60 tisíc a 50 tisíc hnedka utratím za uložení. Jsem myslel, že to bude pomalejš teda. Seniora. Hezký barák, nahoře bude hnusný barák. A domov je tady. Já se trefím. Trefím domů jako domů. Haleluja. To je vůl. Ten polák vyskočil a přejel se. To je debil. Ach jo. To jsou experti. To byl opravdu geniální zákrok policejní. Sebezajetí. Ale zbavil město jednoho násilníka, to se taky musí počítat. Takže poslední žlutý telefon. Tam musím mít zase tudy. Tak. No jo, poslední. Sunbeam kontrakt. Tak co chtěj? Mám velmi zábavnou práci. Sejdi se s nějakýma kryšňákama a řeknu ti víc, no. S nějakýma konvertovačema. Mlíkaře nechci. Párkaře taky nechci. Tady to hnusný pomalý auto taky. Tady to chci. Ale přijeď ke mně. Toldové jdou za ty, žiž, on stojí na červenou. Tohle. Sice vůbec nejde. Jestli je to to, co si myslím, ale aspoň se to pohybuje trošku. No, tak asi nebude ono, tohle docela jede. Tak řekněte mi víc. Rusáci... Mají nějakou smlouvu s Grandmasterem. Najdi, znič ruský vrahy. A oni jsou na mě zlí. No já tam nemůžu. Policajti, jděte pryč. My potřebujeme tady... Limuzínu potřebujeme. Jau. Já nemůžu do Ruska. Musím zabít pár zajbaců. Vylepšit si reputaci nejdřív. Jak se tam nevohřeju. Takže nejdřív skočím k zajbacům. Tam to trošku prořídne. Nevím, co na to řeknou mý kolegové teda. Sám policajt. Je odvážnej. Jak to dopadlo s tím životem? Jo, já už to asi chápu. Proto tam nebyl ten život nejdřív. Protože oni mě zabili, ty tanky. A ono to nefejlo. Dostal jsem popeláře. A když jsem se tam vrátil, tak jsem tam mohl sebrat život. Takže jsem vlastně o život nepřišel. Jasný. No. Zapte je. A oni mi pomáhají. Musím si to vyžehlit u Rusáku nejdřív, než tam vkročím.
Janisté, já se tady pokosím. Počkat, tohle si vemu, ještě tady trochu pokosej. Jo, Rusáci už mě začínají mít rádi, ale bude to trvat, sakra. Životnost, takový komando. Nechci, ježišmarja. Je jich tady nějak málo? Asi protože mám sebou tolik lidí, tak se tady neobjevuje tolik nepřátel. Nebo ostatních. Jinak si to nedovedu vysvětlit, vždycky jich tady bylo hromada. Tady není nikdo. Tamhle nahoře jsou tři zrovna. Tak já si to asi vemu. Tady obejít znova. Jak je to s reputací? Rusáci jsou na tom furt blbě. Už začínají mít machine guny, doufám, že nebudou mít, ježiš, oni budou mít ty raketomety nakonec, potom. To není dobrý, toho se trošku bojím. Už mají uziny. S tlumičema. Čekaj, teď jsem zahnul nějak blbě. Doplníme armory. Jsem to tady vyvraždil celý, tady už žádný zajbacu nejsou. Tady. Mě ho zabili, nevím jestli se to počítá do té reputace. No, tak Rusáci už jsou tak jako neutrál. Asi si dojdu ještě tady pro armor, cestou někoho zabiju a bude to dobrý. Tak cestou asi nikoho nezabiju. No a ten neutrální reputace bude jaký dobrá. Jdeme pryč. Doufám, že nás netrefí nějaká raketa. Sakra, co naboural do policajtů a oni nic? Tak můžu do Ruska. Asi kudy blbě. Jedu tam s celou bandou, která ku podivu něco dělala, sakra. Zajbaců, bojím se. Rychle pryč z tohohle území. Raketomety nejsou dobrý. Já do toho Ruska vždycky nemůžu trefit, že než zalezu do těch jejich uliček, jsem tam někde v nějakých slepých odděleních. Tak co chtěj? Jsi v ruském teritoriu, zabij nějaký Rusáky, aby si nalákal vrahy. A nechci, tím se mi zhorší ta reputace zase. Tady zaparkuju. Udělejte svoji práci, ať to nesvádí na mě. Hlavně. Jděte do pravdy. Zapte někoho, tady nikdo není. Jsme tak nebezpečný komando. Auto nechte na pokoji, že se nás všichni bojí, tam jsou. Zapte je. Já nemůžu, tam mě se naštvou. Tak dobře. A počkat, oni pak přijdou ty asasini. Počkat, já si tady vemu radši nějakou jinou zbraň. Třeba ten plamenomet, kdyby tady někdo vylítl nějaký speciální komando. Policajti, to není dobrý. Ježišmarja, proč já vždycky skončím na policejní stanici, když náhodou někam jdu? Jak dlouho je tady mám vraždit? To nikoho neláká. Co tam blbnete? Pojďte za mnou. No, dobrý.
Nebo opravdu chtějí, abych u nich měl špatnou repu... Hele, už. Dobrá práce. Už jdou po mně vrazi. No, to je dobrá práce, opravdu super, jo. No, už jdou po mně i v obyčejný jdou. Jak to si nemám šipku už? Nebo to jsou ty vrazi, tohleto? Oni ještě dodělali, když už hořel. Už jsme jenom čtyři, tam je jeden natažený náš. Aha, takže jako nemám nějakou šipku, kam mám jít. Nebo to už byli... Já nevím. Já nemám instrukce. No, jsou jenom tři. A jdu tak, v taxiku tady nějaký zloděj. Teda ten. Dobrý. Je jich víc furt. Oni přijeli tím taxíkem, nebo co? Tam někdo jde. Jsem ho zapálil. Tamhle to asi brzo vybouchne. Oni mi všichni pochcípali. On nechcíp, on tady... Co, jak to, že nechcípá? Druhá vlna zabijáků. On je nějaký buglej, nebo co? Díky, více mi zabil. Zabij jich víc. Furt jich mám zabít víc, abych jich víc nalákal. No už jdou po mě dva poldové, to je blbý. No, takže to bylo úplně zbytečný, že jsem lákal na sebe ty... Teda jsem si to s nima... Jako dával do hr... Tu reputaci. Co teď budu dělat? Ale tady jsem celkem v bezpečí, tamhle polda. Tady není nikdo. Já bych si potřeboval nějak doplnit armor, což se mi nestane. No, brokovnice, jo, ničem. Já budu muset asi udělat... Tady houká, otravuje. Tak. Ještě dost plamenometů, takže to je ještě dobrý. No, lidičky pohybaly. Ty budeš tak dlouho otravovat tady, děláš kravál. Tak je to. To je štěstí, že vám nezapálím, už jsem měl prst na spoušti. Ale jdou po mě dva poldové, jak si to musím rozmyslet. Teď jich po mně půjde víc. Jasně, elektrárna. Všude samý elektrárny. Každý gang má svoji elektrárnu. Já to nebyl. No už jdou po mně tři, to je smrtelný tohleto. No, počkat, ne, to nechci. Potřebuji nějaký auto a přebarvit se. Tamhle, není to polda, to je polda přece, tamhle chodí přede mnou. Vůbec ho to nezajímá. Se to otáčí na druhou stranu, do prčic, když couvám. Tak kdybych věděl, že tam na mě čekají, já jsem myslel, že se jdu přebarvit, takže oni furt nejdou. A najednou vylítnou z auta, no. Kdybych věděl, tak tam odprásknu raketometem a je klid. Takže já jdu tady pro žlutý telefon. Vůbec se nezabývám tím, jestli do mě rusáci střílejí nebo ne, protože stejně po mně půjdou. To bylo takový dobrý místo tam. Zase zkažený, úplně zbytečný. Všechno kvůli policajtům, jako obvykle. Za všechno můžu do... Kdyby tam nebyli policajti, tak už mám dohraný stokrát. Mě zajímalo, jestli pak ještě mám někam dojet, protože jestli... Musím asi spodem... Jestli je tam jenom vyvraždí,
To bude celý. Tak pak po mně půjde milion policajtů. Musím si skočit ještě tady pro brnění. Naberu tyhle týpky. Tyhle aspoň něco dělali trošku. Ježíš, že povodám, tam ještě furt po mně jde. Se ztratím v davu. Zavolám autobus. Se nemůžu ani přelakovat. Teď už musím. Se ke mně někdo leze. Jsou drzí lidi, to je strašný. Tak kde jste? Kde je to komando? Že vás je moc, to nenalezou do taxiku. 7 lidí, co to je? No, jenže já nemůžu krást, když jsou tady poldové takhle blbě. Tady zablokujou všechno. A ještě nemůžu krást kvůli nim. Hele, další. No, tam je ujede. Tak. Tak teď jsem na to zvědavý. A počkat, co si vemu ale za zbraň? Ten plamenomet je dobrý, ale je na blízko. Asi jo. Někde za rohem budu číhat. Tam, jak jsem byl minule, tam to bylo celkem v pohodě. Tam bych mohl zaparkovat, nechat je, ať oni dělají svoje. Bylo tady. Tak. Vyřešte to, já jdu pryč. Ten bude asi vrah. Zapte ho. Oni se o něj nechají všichni zabít, ježiš, co to je za paka? Čekaj, co kdybych je takhle ošál přes plot? Ne, tak to nejde, ale flaška přes plot by mohla jít. Jo jo. Hezky mlaskli. No, takže já je tady budu lákat přes plot, to bude se tam dá. Tamhle, oni jsou už nalákaný. Kolik mám? 95 flašek, no jo, tak to je pohodička. A je to. Všechny Krishna joby jsem udělal. Grandmaster je v pohodě, 60 000 jsem dostal. No a takže já jsem dokončil květináče. A já mám 5 milionů. A hele, ukazuje mi šipka. Takže já jsem to dohrál. Možná, jestli tam není nějaký čtvrtý město. Ale počkat, to bliká šipka. Jo, tak to je vlastně konečný, asi. Počkat, teď máš dostatek peněz, aby si opustil tohle město. No, jasný. No podle toho, že tam na začátku, když si vybírám, v jakém městě chci začít, tak tam jsou 1 až 3 lebky se objevují a na 4. lebku už tam místo není, takže podle mě jsou tady jenom 3 města. A doufám, že se to uloží, protože abych si to ještě měl uložit. To se asi ne... Nebo jo, já končím... Jo, já... Aha, ono mi to ukazuje domů. Tak to se asi rovnou uloží, no. No, počkat. Chci, abych šel dál? To nejde. Asi musím z druhé strany. Help!
Můžu tam zajet autem. No jo. Complete. Takže kolik jsem toho ukrát? 62 aut. Celkem teda. Poškození aut. 156 tisíc dolarů. Není moc. 227 civilistů uteklo, nebo co? Zabito 23 civilistů, to mi přijde nějak málo. Policajtů 51 zabito. Členů gengů 351 zabito. To jo, to beru. A teď můžu pokračovat ještě někam. Aha. Nějaký rozpadlá obrazovka nějaká. A to znamená asi hezký pokus. Jako to je hodnocení, jo? Nebo co? Nahoře jsou obrázky z toho filmečku, dole asi taky. A hodnocení. Takže já můžu jenom zpátky. A to je všechno. Já jsem dohrál GTAčko 2. Bonus. ADG bonus. Tenhle bonus jsem nejel. Zabij lidi na pro body. Dobře. Ještě bonus. Já je netrefím. Já si brzo umřu. Potřeba armor nebo životnost. Au. Kolik jsem nahrál? 1000, jo? Cože? A nejvíce 50 tisíc a nejmín 30. Jak málo, ne? A takovou rovnou tisícovku, že jsem nahrál, to je divný. No tak to by bylo GTAčko 2. Za mě super hra. A otravujou mě tam akorát policajti v tomhle posledním městě. Nevím, jestli to teda bylo stejný ve všech těch, i v tom prvním i v druhém. Mně přišlo, že v tom třetím strašně otravovali. A pořád všude jezdili. Vždycky, když jsem zatočil za nějaký rok, tak první, co bylo, že jsem naboural do policajtů. A byli strašně splašený. Ale v tom prvním a druhém městě mi to vůbec nepřišlo teda. Tak nevím. Pak taky nevím, jak se počítá to skóre, protože já tam mám násobič úplně šílený. Ale když já dostanu za misi třeba 50 tisíc nebo 40, samozřejmě dostávám prachy i za ostatní věci, když tam někoho přejíždím nebo něco odbouchnu, tak asi tím jsem vydělal hodně, nebo já nevím. Ale vždycky, když jsem se po misi podíval a potom, co jsem si to uložil, kolik mám peněz, tak jsem měl najednou nějak moc. A já jsem myslel, že když to budu takhle po každý misi ukládat, takže nebudu vůbec mít ty prachy na to, abych to dohrál. A chtěl jsem si potom vzít někde tank a rozjezdit tam půl města. A tím bych nabral ty prachy, jenže jsem se k tomu tanku ani nedostal. No a některý ty mise, ty byly šílený. Jako tam ten červený telefon, jako krást tam policejní auta. Nebo to začalo vlastně těma svatama, že jo? Svatovský auta a odvízt je do domečku. Potom ty agentský auta. A potom ještě tank. No tak to vůbec nevím, jak jsem měl udělat. Počkat, já si to dám. On tady hraje počítač a nahraje si nějaký skóre sám. Jen tak. Nebo co? No to vypadlo. Jsem dal option a vypadlo to. A spustil se mi GTA Manager. Ten nemá jít. No, je to divný. A neměl jsem to aktualizovat, protože teď mi to tady dělá blbosti, ten manager. Ono to teda není potřeba, ale se podívám schválně na audio, jak je nastavený. No, dobře, teď. Tak jako, dokud to fungovalo, předtím fungovalo všechno a nemusel jsem nic dělat. No, ale ne, ono se mi objevilo, jestli to chci aktualizovat, tak jsem dal, že jo, a od té doby to nešlo a musím tam přejmenovávat tu knihovnu a buď jde ten manager, nebo jde hra. A ještě se mi tam občas mění to audio, no. Ta hlasitost, to nevím proč. A vypíná se mi rádio. A klidně i v prostředku hry. No každopádně, super hra. Možná nějaký nedostatky bych tam viděl jako... Jo, viděl bych tam nedostatek v tom ovládání.
Protože to je to tankový ovládání, že já chodím, tlačítkem chodím, zmáčknu tlačítko a on jde dopředu. A doleva doprava se otáčím. A to je problém v tom případě, že když já tam musím s někým bojovat a chci třeba začít couvat, tak se mi samozřejmě stejně jako když couvám s autem, tak se mi otočí ovládání a zatáčí to na opačnou stranu, než chci. A ještě když chodím tlačítkem, tak si občas to spletu s tím, že tlačítkem se často střílí, a ne, že se s ním chodí. No a já když jsem to měl původně normálně tady na tom, že jsem chodil dopředu, tak mě z toho strašně bolala ruka, jak jsem furt držel dopředu, nebo jel tím autem dopředu. Tak jsem si to potom předělal tady na to. Takže tohle, když jsem držel, tak to jelo dopředu, nebo šlo. No a pak, když tímhle chodím a křížkem střílím, tak to se plete, protože tímhle tím se často taky střílí. Takže kolikrát jsem místo toho, abych šel třeba od policajtů dozadu, tak jsem šel přímo k ním a chytli mě díky tomu. Ale tak jako mohl bych si to nastavit jinam, nebo jak to vyřešit, ale je tam problém, že když je tam prostě nějaký nepřítel a on po mně střílí samopalem, tak já nemůžu tam stát a střílet proti němu, protože všechno letí na mě a zabije mě to. A já tam nemám žádný úkroky, takže já bych potřeboval nějaký úkroky, abych mohl chodit i doleva doprava. A proti tomu, kdo po mně střílí samopalem, bych mohl aspoň do strany utíkat. Ale takhle já s ním vůbec nemůžu bojovat. Já musím prostě ho zabít nějak z dálky, nebo ho přejet autem, nebo nějak jinak, ale nemůžu ho zastřelit normálně taky samopalem třeba. Protože by mě zabil. Mi to rychle sežere tu vestu a životnost a je po mně. A když chci utíct, kdybych chtěl třeba jenom jednou do něj střelit a utíct, tak to taky nejde, protože já přijdu, namířím na něj, vystřelím a pak se musím otočit na místě a jít pryč. No a během toho, co já se otáčím na místě a než začnu jít pryč, tak on do mě celou dobu solí tím kulometem. A to už jsem dávno potom po smrti, takže to vůbec takhle nemá cenu s tím začínat. Takže to ovládání by asi chtěl nějak vymakat, aby to šlo nějak líp ovládat a kdyby tam byly ty úkroky, jak by to bylo super. A jinak celkově je to dost vymakaný, protože jak ty, co se tam děje, to je prostě hra, kde jenom nasednu do auta a jedu a nic vlastně to, ale ty situace, já tam hraju jednu misi 10krát dokola a furt se tam děje něco jiného a furt mi to nevychází z nějakého jiného důvodu. A to ani není proto, že by to ty lidi tak naprogramovali, aby se tam to ledělo, podle mě. To je tam prostě, to se tam stane, samo od sebe. Nebo vyskočí policajt a přejede sám sebe. To je takový věci. No, hrůza. A je tam hrozně moc věcí schovaných v té mapě. Třeba ty tanky, co tam byly teďka, nebo ten jeden tank, co je tam schovaný, už jsem objevil minule, ale není tam žádný vstup, nedá se tam nějak dolíst. Musíte tam asi přeskočit přes nějaký barák, nějaký skokánek nebo někudy. A spousta dalších věcí je tam, které jsem neobjevil. Krom toho nemusím splnit všechny mise. Takže když to budu hrát příště, tak si můžu vybírat jiný mise, kdybych si je náhodou pamatoval. Ale zase je dobrý, že kdybych třeba chtěl to 100% dohrát a nešel jsem teďka do exitu, nebo ani v předešlých levelech, tak prostě můžu plnit ty další mise a dodělat je i pro ty ostatní, úplně všechny. A pak jít teprve dál. Je tohle takový dobrý, že ten, kdo si to chce projít všechny ty mise a skončit a dokončit je, tak může. Ten, kdo nechce, tak může jít normálně dál do dalšího levelu. Takže to je super, že to tam nikoho neotravuje. Ani toho jednoho, že by ho to okradlo o ty mise násilím, a to ani toho druhého, že by ho to nutilo všechny mise udělat. Že se člověk rozhodne sám. No, jediný teda ta nevýdržnost těch tanků, to bylo trošku divný. To jsem byl snad zvyklý z jedničky. Tam byly podle mě výdržnější tanky. A tady jsem chvíli jel, za chvíli mi začal hořet a bylo po mně, no. Ještě jsem nemohl otáčet dělem, ale to podle mě, že jsem měl nějak blbě nastavený to ovládání, nebo to nešlo pořádně nastavit. Protože v jedničce to, myslím, šlo otočit. Takže by to ve dvojce nešlo, to by bylo divný. A taky bylo dobrý, že se tam mění ty gengy. V každém městě byly, myslím, zajbaců, ty byly furt stejný, ale ty ostatní se měnily. Takže o to bylo zajímavější. A taky ty auta se trošku měnily. V každém, jako neřekl bych, že úplně všechny se vždycky změnějí. To asi ne, no. Popeláři třeba byly asi furt stejný a tak. Ale prostě vždycky nějaká nová sada těch aut tam byla. Takže to není jenom jiný město, ale jsou tam i různý auta, což je zajímavý. Nevím, proč tam vymazali teda motorky, které byly v jedničce. To bylo zajímavý, když už to měli hotový, proč je prostě zrušili.
jsem tam v nich neviděl teda v jedničce nějaký extra problém. No, to bylo vlastně jako auto, akorát, že to byla motorka. No, no a jinak parádní hra, no. Škoda, že všechny ty ostatní už jsou ve 3D. Jako, podle mě teda jako to neuškodilo, to 3D, ku podivu. Takže GTA 3 je super. Vice City už se mi moc nelíbilo, i když je to vlastně GTA 3, ale byl to takový přebarvený, divný. Ale vlastně to samý, takže dobrý. No a dál už jsem to moc nehrál, no, takže to se budu zase na to podívat zase ještě někdy jindy. Na ty další, ale to už není moc retro, no. Ale ještě by to chtělo nějakou takovouhle hru. Takže to dneska už zase taky nikdo neudělá, no. A když, tak to bude vlastně 3D hra, ale jenom z pohledu ze zhora. Tady ty baráky taky už jsou 3D, to byly i v jedničce. Jsou vlastně 3D a jenom ty auta a ta plocha, to je všechno 2D. A tady je takový všechno hezčí a líp vyladěný, že se tam nezasekávám pod každou lampou, pod každým stromem. Zaseknu se tam třeba ve vzduchu a vystoupím do vzduchu, ale to je takový normální ještě. Trošku mě tam štvali ty vlastně ty pomocníci, když jsem měl nějakou misi, který a přišel nějaký tým těch lidí, kteří mi měli pomáhat, takzvaně. Jo. To je klasika asi v každý hře. Jo. Je málo her, kde opravdu pomáhají a nepřekážejí. Nebo aspoň nic nedělají. Jo. A většinou překážejí. Jo. A to samý tady. Jo. Když jsem je někam poslal, tak většinou chcípli. A když jsem šel s nima, tak mě tam blokovali a já jsem jim střílel dozad. No. Ten nepřítel střílel do mě, já jsem střílel dozad tomu mýmu kámošovi a ten kámoš střílel já nevím kam, nebo nedělal nic. No. Takže někdy jsem je úmyslně ani sebou nebral. Ale teďka na konci, jak to bylo, jak jsem je přivez, tak trošku něco dělali, ale stejně jo. Tam byl ten se samopalem, ten nepřítel, to tam kropil. A oni tam stáli v řadě a piv, piv, piv na něj a on je všechny pokropil. No, takže k čemu tam byli, no. A hezky jsem je odbouch potom tím molotovem, to se mi líbilo. Že jsem tam se nemusel bojovat tváří v tvář a přes zeď jsem udělal flašku a bylo po nich. No, takže super. Mně se to líbilo. Muzika samozřejmě geniální. A příště se teda podíváme na něco dalšího. Tahle hra byla na přání. Čeká, si tady ještě hodím v obraz. Takhle. Tamhle dole je Marek Vejborný s tím větrákem, s tím větrníkem. Ten si přál tuhle tu hru na dohrání. Takže já jsem původně jsem to dohrání myslel teda tak, že si to zahraju na jeden let's play. A když to bude trvat moc dlouho, takže si dám nesmrtelnost a dohraju to do konce nějak. A to je škoda, tady u toho dá nějakou nesmrtelnost, jo. Takže radši jsem si to zahrál 1000krát a dohrál to normálně. Takže jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam způsob, jak mě můžete podpořit, anebo si taky přát nějakou hru na dohrání. Nějakou dohratelnou, no, ne třeba, já nevím, co by mohlo být tak nedohratelný, třeba Final Fantasy 7, no, a i toho by mohlo být dohratelný, no. Tak nevím. Teď mě zrovna nic nenapadá nedohratelnýho, nebo těžko dohratelnýho. Že když bych se někde zasek, tak můžu vždycky použít cheaty a projít tím s nás. No tak, když tak se tam můžete podívat a něco si objednat. Něco, co je retro teda. No a příště se uvidíme u nějakého dalšího retra, který budu zřejmě hrát zase jenom ne na pokračování, ne na dohrání, ale kdo ví. Ještě tam mám vlastně toho Medievala, takže tam ten mě navíc ještě vraždí, že mi na mě působí nějak negativně a není mi z toho nejlíp. Ale já to dám. Takže zase příště.